Krásný dobrý podvečer, dámy a pánové, tady je Studio Morava, tady je Radek, já se vám hlásím s dalším neméně důležitým tématem a dneska se dotkneme opět ožehavého problému, který se tady diskutuje už řadu a řadu let, určitě řadu desítek, možná stovek let, protože dřív tato metoda byla normální, v současné době je používána hodně jako pseudověda a budeme se bavit o důkazech energetického léčení a opět tady k tomuhle tomu můžu říct, že mám co říct, protože jsem se touto problematikou zabýval někdy před 30 lety docela vážně a provozoval jsem i tuhle věc, takže vím, co až všechno jsem cítil, jakým způsobem jsem byl schopný jak detekovat, tak i pomáhat. Proč jsem s tím skončil, to je druhá věc a bylo to moje osobní rozhodnutí a moje takové vnitřní volání, které ve mně říkalo něco, abych touto cestou nešel. A je to opravdu možná až moc osobní otázka, tímhle s tím si každý musí projít sám, ale tohle tady nechci jenom říkat, ale to, že bych já sám pro sebe mohl mít důkaz, že energetické léčení funguje nebo nefunguje, tak já tuhle otázku mám vyřešenou a můžu vám říct, že mnohdy na té fyzické úrovni jsme prováděli, protože jsme měli takovou skupinu, s kterou jsme se setkávali a kde jsme energeticky působili, tak jsme měli větší a viděl jsem spoustu zajímavých věcí, cítil jsem spoustu zajímavých věcí jak u sebe, tak i u svých kolegů. A děli se opravdu tak rozsáhlé věci, že z toho někdy běhal mráz po zádech. A nechci zabíhat do podrobností, protože to není důležité a ani to není pro tento pořad nějak stěžejní. Spíše bychom se měli zabývat tím, zdali tuto metodu vezmeme vůbec v potaz a zdali je reálná a skutečná. A já jsem tady v tomhle, v tomhle tématu jsem si říkal, že vám třeba řeknu pár takových věcí, kdy si můžete vyzkoušet sami na sobě jeden na druhém, prostě zdali pak vám to funguje. A většinou to není dobré třeba tyhle ty důkazy nebo tyhle ty věci zkoušet uvnitř rodiny. Protože z jednoho prostého důvodu energeticky v té rodině jste na sobě hodně, jste si hodně zvyklí, jste hodně sesynchronizovaní. To znamená, že dejme tomu ty většinou ty energetické projevy tak citlivě nevnímáte. Takže si vyberte někoho, s kým třeba v té domácnosti nežijete a zkuste jenom takové lehké věci, zkuste si třeba zavřít oči, sednout si nebo postavit se proti sobě, přiblížit si dlaně proti sobě o dejme tomu třeba na 5-10 cm a vnímat, co se děje, zdali ucítíte brnění, zdali ucítíte teplo s vaší rukou, zdali ucítíte další energetické projevy. Zkuste si sami za sebe někdy se soustředit, uvolnit se, dát si ruce dlaněmi k sobě, potom je oddálit a jestli ucítíte takový, jako kdyby magnetismus, takové jiskření, takový projev energetický, buď to přitahování nebo odpůdivosti, tohle to můžete všechno si vyzkoušet. Můžete si někdy, až budete sami, až vás nic nebude emocionálně rozhazovat, až vás nebude nikdo sledovat a vy nebudete mít ten pocit, že se někomu musíte z toho zpovídat, nebo že byste se měli před někým, já nevím, nějak ovládat, nebo prostě budete to sami se sebou, před sebou. Zkuste si někdy přijít a zkuste si dát ruce ke kmenu stromu, anebo se k tomu stromu postavit, zavřít oči a napnout ty ruce, vnímat to a zkoušet, zdali pak něco ucítíte. Já si pamatuju, že když jsem energeticky
před těma lety se doplňoval, tak jsem se vždycky postavil, vzepěl jsem ruce, udělal jsem s těch rukou takové V a představoval jsem si, že ty ruce tvoří takový trichtýř, který sahá hluboko do vesmíru a veškerou tu energii, který ten vesmír mi posílá, takže vstupuje do toho trichtýře, který dustí do mé hlavy a napouští mi jako takovou lahev. A úplně jsem cítil, jak ta energie do mě proudí, vůbec jsem o tom nepochyboval. A můžete si to vyzkoušet, zdali vám, pak vám to bude fungovat. Jsou takové úplně ty nejmenší projevy. Samozřejmě, že existuje dalších a dalších spousta příkladů, kde bych vás mohl navést k tomu, abyste si určité metody vyzkoušeli. Ale to není proto, aby jsme tady něco demonstrovali. Spíše jde o to přesvědčení a o to, že bychom si měli uvědomit, že celé naše tělo a celé naše bytí je protkáno a provázáno energetickým působením a že my sami jsme energie. A o tom důkazu, dejme tomu léčení energetickém, o tom se právě budeme bavit v tomto dílu a já vám zase řeknu pár takových věcí, které jsou z toho vědeckého světa, kde se o tom začíná vážně uvažovat a kde se všechno měří, váží, zapisuje, dělají se o tom studie a podrobuje se to veliké kritice. Tak pojďme si říct, že Institut noetických věd provedl průlomovou pilotní studii, která prokázala, že energetická medicína může efektivně redukovat bolest a že ji lze studovat přísnými vědeckými metodami. Studie ukázala slibné účinky různých forem energetického léčení na bolesti karpálního tunelu. Důležitější však je, že si otevírá dveře dalším vědeckým studiím. Energetická medicína má za sebou tisíce let úspěšného používání, ale přesto nikdy nebyla důkladně prostudována. Na mainstreamových médiích ji degradují na pseudovědu. Není to, když tato studie ukázala, že energetická medicína funguje a věci doufají, že poslouží jako základ pro další budoucí výzkum a zkoumání. Energetická medicína zakládá se na myšlence, že fyzické tělo je pouhá část toho, kdo jsme. Máme také energetické tělo, které lze manipulovat, ale povolávat, aby vytvářelo fyzické změny a výsledky bylo léčení. Ačkoliv existuje nespočet historie o úspěchu těchto metod, mainstreamová média tuto komunitu vždycky radikálně zesměšňují medicínu a tuto medicínu nazývají pseudovědou. Institut noetických věd neboli UNS se však nedávno pokusil změnit a provedl pilotní studii, která zkoumala účinky energetických léčeb. A to převážně na bolest. Takže pojďme se podívat, kdo je hlavním autorem a zde popisuje to, co je motivovalo mě to, že spousta lidí energetickou medicínu používá a pomáhají, ale nikdo přesně neví proč nebo jak. A proto bylo cílem této pilotní studie vytvořit řízené vědecké prostředí a přivést do něj prakticky energetické medicíny a studovat jejich procesy běžnými vědeckými aparáty a přístroji. Výzkumníci přijali 190 účastníků, z nich všichni trpěli chronickými karpálním tunelem, kterým zásadně zasahoval do života. Každý účastník podstoupil jedno sezení na 30 minut pod vedením jednoho ze 17 energetických praktiků, jenž byli zvoleni pro studii. Každý praktik praktikoval jinou formu energetického léčení, od reiki po šamanskou léčbu. A cílem této pilotní studie bylo změřit, jak reálná je energetická medicína v těchto přísně vědeckých podmínkách.
Probíhalo to v elektromagneticky stíněné místnosti ve velkém kovovém boxu, kam se vlezlo jen pár lidí. Tam jsme poslali ty účastníky, připojili jsme je na elektrody a na pár věcí. A dělalo se tam mnoho různých typů energetické medicíny. Chtěli jsme to všechno vyhodnotit naraz a standardizovat to, protože jsme si omezili čas na 30 minut na jednu léčbu. A to po dobu, vzhledem k rozsahu léčivých metod, léčivé účinky se lišily s každým praktikem. Pro účely této studie se výzkumníci rozhodli nerozlišovat mezi metodami, ale vyhodnotit je jednu jako všechny. Jednalo se převážně o bezdotykové léčby, pár praktiků se lehce dotykalo. Většinou u toho mlčeli, někteří praktici používali hlas, měření probíhalo před a v průběhu a po. A každém sezení výsledky byly slibné. Hlavním výsledkem studie bylo, že došlo ke snížení bolesti. Těchto lidem se opravdu ulevilo od bolesti. A klinicky se to projevuje tím, že člověk se sám rozhodl odstranit svou bolest a nazvat ji na stupni od 1 do 10. Zjistili jsme, že v průměru klesala o 2 body po tomto energetickém působení. Jak okamžitě po léčebném sezení se toto stalo taky po kontrole za 3 týdny. Z klinického hlediska je to významné. Takovou úlevu by lidi například docelili prášky proti bolesti. Rozdíl je v tom, že je musíte brát denně. Kromě úlevy od bolesti výzkumníci měřili také nepříjemnost v běžném životě a všichni se po léčbě zlepšili. Přestože se jedná o významný objev, tak ho bereme ze širšího pohledu. Cílem této studie bylo zjistit, zda prakticky efektivní je v tomto seriózním prostředí a zdali pak to funguje, je to možné. Odpověď je, že ano. Věděli jsme, že energetická medicína byla efektivní, proto si myslím, že tuto dávku odvahy budoucím výzkumníkům můžeme dodat, aby tento fenomén studovali pod přísným vědeckými standardy. A cílem je pochopit, jak tento mechanismus funguje. Doktor Young má naději, že tato studie poslouží a budoucím zkoumáním tohoto, jak funguje energetická medicína. A to, že může mít mnoha dalekosáhlejší účinky, řekl bych, že ve výsledku chceme se vyrovnat to, jak je energetická medicína vnímána mezi ostatními metodami. A myslím si, že vědecké oko tomu hodně pomůže. IONS nyní pracuje na další studii, o které se mnozí doufají, že začlení se mezi energetickou medicínou do zdravotnictví, aby byla zpřístupněná těm, komu by mohla pomoci. Tak a to se bavíme, já to ještě možná trošičku rozvedu, to se bavíme o energetické medicíně, to znamená o působení opravdu energii člověka, ač je to, dejme tomu, reiki, já jsem kdysi reiki, možná reiki nebo jednu z metod provozoval. Tenkrát vím, že ta propagátorka, která, z které jsem čerpal, se jmenovala Juna Sivitašvili a ta kniha, která se mi dostala do ruku, se jmenovala Ruce, které léčí. A bylo zvláštní, že touto metodou, třeba když jsem diagnostikoval, tak tam vzdálenost vůbec nehrála roli. Když už ten organismus po letech byl vycvičený, tak mi stačilo, v tenkrát si pamatuju, že jsme měli běžnou telefonní linku, protože tak samozřejmě, že v 80. letech ještě telefony nebyly, mobilní myslím, tak stačilo, když jsem to člověka měl na telefonu, jednou rukou jsem s ním mluvil, druhou rukou zavřel jsem oči, představil jsem si toho člověka před sebou a tou druhou rukou jsem vlastně jako kdyby před tou imaginární postavou projížděl, jako kdyby jsem si energeticky ohmatával, dá se říct. A přesně jsem cítil energetické rozdíly právě na místech, kde byly určité poruchy, ačkoliv jsem neměl lékařské vzdělání, tak každý z nás, kteří se tomu chtěli věnovat, tak chtě nechtě musel se začít trošičku seznamovat ze základy anatomie
aby věděl vlastně, který orgán je umístěný v těle, kde která kost prostě jak je, a s touto základní znalostí člověk byl schopný detekovat hlavně jako kdyby pojmenovávat právě ty problémy, které tam jsou, a tam opravdu docházelo k tomu, že člověk cítil, že tam byla zlomenina před x lety a podobně, a tohle všechno fungovalo. A to byly jenom základy léčby. Já si dokonce pamatuju, že když jsem se vrátil z vojny, tak jsem jako malé dítě trpěl docela silnou alergii na pily a obilí, a tenkrát mě na poliklinice v Ostravě vlastně tam byla alergologie, jedna z vlastně, to bylo snad možná jenom tam byla, tady u nás v Severomoravském kraji, a tenkrát tam byla profesorka Borisovová, která mi řekla, že kdyby chtěl, takže můžu podstoupit léčbu akupunkturou, a po 10 sezeních nebo víceméně leženích, kde ze mě trčely ty jehly snad z celého těla, tak ty projevy se natolik stabilizovaly, že v dnešní době jsem téměř bez problémů, bez jakýchkoliv, já nevím, já mám třeba alergii na seno, a za celé to leto si třeba vezmu 1-2 prášky, a takové ty problémy s dušností a podobně jsem vlastně od té doby neměl. A to už je, říkám, to už je prostě přes 30 let. Takže v té době jsem si uvědomil, co jsou to energetické dráhy, jak funguje lymfatický systém a podobně. To, že si to uvědomujete, neznamená vždycky, že to člověk má zvládnuto. A právě to byl jedný z důvodů, proč jsem, dejme tomu, tady třeba s touhle věcí odešel, protože ti lidi, kteří tohle dělají, tak opravdu... Tam musí být neskutečné nasazení a musí na to být podmínky, a ten člověk víceméně se skutečně tomu musí naplno oddat. To je jedna z věcí, která je, jako kdyby všechno, co chcete dělat poctivě, tak to musíte dělat poctivě, vážně. A samozřejmě, že v té době, kdy jsme to dělali, tak já jsem razil tu teorii, že zadarmo si dostal, zadarmo rozdávej, a moje rodina to úplně tak nechápala, protože ti lidi, kteří potom k nám chodili a všechno, to bylo velká zátěž prostě na ten rodin, že v té klasi malé děti. A nebylo to jednoduché, my jsme mali byt, nebo v domečku ještě jsme žili, takže to byl velký problém. A to byl jeden z důvodů, proč jsem z toho odešel, ale nebyl to ten úplně hlavní. No, ale jenom jsem chtěl říct, že tyhle ty věci, tyhle ty metody opravdu fungují, ať je to energetická léčba. Mělo by to opravdu probíhat tak, že ti lidi to budou dělat na profesionální úrovni. Zase tady si myslím, že by mělo dojít právě k tomu spojení s tou vědou a s tou klasickou, s tím klasickým, s klasickým institutem medicinálním. A mělo by se to propojit jako alternativní a klasická medicína, a jeden druhému by měli být prospěšní a měli by se doplňovat, protože základem je vylečený pacient. A to je ne toho pacienta léčit, ale skutečně ho vylečit. Protože dnešní medicína vzhledem k tomu, jak je propojená na tu biznesovou složku, tak vlastně jejím cílem je neustálá léčba. A to je právě to možná, kam se musíme posunout, kam bychom se měli dál zaměřovat na to, aby jsme byli bezpříznakově vylečení, úžasní, aby jsme si mohli ten život užívat a hlavně, aby jsme se v tom životě mohli nasměrovat a jít tou správnou cestou. A o tom určitě ještě tady bude spousta věcí a spousta přednášek, které si tady budeme říkat, a tyhle mají záměr právě ten, aby ve vás vyvolali ty správné myšlenky, ty správné otázky, které nebudete klást nikomu druhému, ale budete si je klást sami sobě, protože ty jsou hodně důležité, a ta sebereflexe je ve vašem životě to opravdu to hlavní, co vás bude posouvat dál. Přátelé, takže opět je tady konec tohohle z toho dílu. Já vám přeju, aby
to pro vás mělo nějaký význam, aby vás to zase ve vašich životech někam posunulo. Určitě vás poprosím, abyste sdíleli tyto pořady, abyste si mě přidávali do odběru, abyste lajkovali třeba něco, mi můžete klidně napsat jako komentář a nebo můžete můj kanál podpořit. Přeju vám příjemný večer, příjemný den, zkrátka, kdy to posloucháte, a už teďka budu vybírat další zajímavé téma pro příští díl. Přeju krásný den.